sa dá, než sa pravda vyspívá. Hej! Hej, hej, hej! Hej, hej! Hej! Děda měl sklep plný snů, víno sladké jak hřích dnů. Recept schoval nikdo neví kam, a teď tu stojím úplně sám. Sudy mlčí, prach jen víří, koštuju a co si chybí. Každý říká, tož hledej dál, ale děda se mi asi smál. Kde je ten recept na víno, co pálí jak letní slnko? Jedna kapka, svět se točí a teď mám jen kyslé oči. Kde je ten recept schovaný v sudu nebo pod schodami? Bez něj je to trápení, tož pijem, co tu aspoň je. Babka šeptá, byl to trik, děda nebyl žádný cvok. Prý tam dali špetku snů a kapku zpěvu z večeru. Možná není v papíru, ale v srdci vinařů. Tak nalej, zpívej, nehradaj, třeba ho zas uhádáš. Kde je ten recept na víno, co chutná jak rodné hlíno? Když ho zpívám, už ho mám, v každém doušku poznávám. Tak už vím, kde schovaný byl, děda se zas jednou smál. Recept není žádné psaní, ale písnička k nalévání. Hej, hej, nalévaj, zpívej dál, ať by děda radost měl.